Ve Jana. Prvního dne v týdnu přišla Marie Magdalská časně ráno ještě za tmy ke hrobu a viděla, že je kámen od hrobu odstraněn. Petr a ten druhý učedník tedy vyšli a zamířili ke hrobu. Oba běželi zároveň, ale ten druhý učedník byl rychlejší než Petr a doběhl k hrobu první. Naklonil se dovnitř a viděl, že tam leží pruhy plátna, ale dovnitř nevešel. Pak za ním přišel i Šimon Petr, vešel do hrobky a viděl, že tam leží pruhy plátna. Rouška však, která byla na Ježíšově hlavě, neležela u těch pruhů plátna, ale složená zvlášť na jiném místě. Potom vstoupil i ten druhý učedník, který přišel ke hrobu první, viděl a uvěřil. Ještě totiž nerozuměli písmu, že Ježíš musí vstát z mrtvých. Slyšeli jsme slovo Boží. Tomu, o čem jsme tady mluvili včera ráno a pak také včera při té vigílii. Rád bych na to samé téma, jak se navázala, aby to skutečně třeba tuhle ta jedna myšlenka ve vás utkvěla. Včera v tom první verši té naší ranní meditace z podobenství o dobrém, o nalezení ztracené ovce, tak jsme si řekli, že tam přicházeli ti všichni hříšníci, ať to měli v životě jakkoliv zkomplikované, zmotané, aby Ježíšovi naslouchali. Že všichni přicházeli s touhou a očekávání mu naslouchat. Večer tady při vigílii jsme si tady připomněli zprostřed toho Lukášova evangelia ta slova, kdy ženy vlastně přichází k hrobu s tím, že tam hledají toho mrtvého. A ten anděl jim se jim ptá, ale proč tady hledáte mrtvého? Co pak si nevzpomínáte na to, co vám řekl? Co pak nenasloucháte písmu? Co pak nesnažíte se pochopit písmo? A končí to pozitivně, že ty ženy říkají, nebo je tam oni říct, že vzpomněli se, teď se jim rozsvítilo. A dnešní evangelium končilo veršem, ten devátý verš, ještě totiž nerozuměli písmu, že Ježíš musí vstát z mrtvých. Tedy opět se nám vrací ta myšlenka na Boží slovo, na důležitost Božího slova v našem duchovním životě. Na tuhle ten poslední verš toho dnešního evangelia se můžeme podívat ze dvou stran. A oba ty pohledy si myslím, že jsou stejně důležité. Ten první, ten pohled, nerozuměli písmu, že Ježíš musí stát z mrtvých. Dokud Ježíš nevstane z mrtvých, nemůžeme rozumět písmu. Nebo to řeknu jinak. Jedině ve světle Ježíšova z mrtvých stání můžeme rozumět písmu. Pokud to, co jsme tady včera večer slavili, pokud co tady slavíme touto bohoslužbu nebereme vážně, tak můžeme Boží slovo číst od rána do večera, můžeme na to slyšet ty nejgeniálnější kázání, můžeme na to číst ty nejlepší komentáře. A je to vlastně v celku k ničemu. Nebo lépe řečeno, nikdy to nedosáhne svého vrcholu a svého cíle. Protože bez světla Kristova zmrtvých stání prostě Bible zůstává velikou knihou o asi 2000 stránkách, ale které prostě nemůžeme porozumět. Nevíme, proč to tam, o čem to mluví a k čemu to směřuje. Ale můžeme se na to také podívat úplně z druhé strany. Ti učedníci měli problém uvěřit Pánovu zmrtvých stání, protože nerozuměli písmu. A je to vlastně něco podobného, co jsme si tady řekli včera. Ten Jan spolu s Petrem a konec konců i ta Marie Magdalská přichází ke hrobu a oni tomu prostě nerozumí. Maria jde pomazat mrtvé Ježíšovo tělo a je strašně překvapená, že tam není. Petr a Jan přiběhnou, koukají, jak jsme tady viděli krásně, koukají do hrobu a taky neví chudáci, kolik bije. Co se stalo? Protože nerozuměli písmu.
Protože i když byli horlivými učedníky, že když se na to podíváme, ten Petr, řekli bychom, prototyp akčního učedníka, Jan, prototyp kontemplativního učedníka, a přesto oběma dvěma, i když to byly opravdu jiná spektra v té církvi, řekli bychom dneska, tak oběma chybělo hlubší pochopení písma. Tak jako jsem vám včera večer připomínal ty emauské učedníky, ke kterým se Pán musí připojit, aby jim znovu skrze tu exegezi celého písma rozhořel srdce, tak dneska bych možná připomněl tu scénu, kterou budeme číst za týden v neděli, jestli se nepletu, a to je Tomáš. Ten s tím příměrem nebo přezdívkou nevěřící Tomáš. Tomáš potřebuje se dotýkat, potřebuje vidět, aby uvěřil. A Pán mu říká, ale blahoslavení, kteří neviděli a přesto uvěřili. Tedy jinými slovy, blahoslavení, kterým to prostě došlo. Kteří prostě četli písmo, naslouchali prorokům, sledovali celou tu linii, v jejich případě starého zákona, no ještě neměli. A prostě došli k tomu, že Mesiáš prostě vstane z mrtvých. Takže mé slovo tady vlastně na závěr, po tom týdnu, co jsme tady absolvovali, je pro vás takové veliké povzbuzení. Abyste při bohoslužbách dobře naslouchali Božímu slovu, abyste sami si našli každý den prostor na to, abyste naslouchali Božímu slovu, abyste o tom přemýšleli, protože to je to největší světlo vašeho života, které vrhne světlo taky na ty všechny ostatní události, situace vašeho života a na váš život jako takový. No.